Dobrý večer. Dnes máme u nás ve studiu na návštěvě Josefínu a Jaroslava Pekárkovi z České republiky, kteří se podílejí na projektu Euroluna. Járo, co jsi dělal pro projekt Euroluna? Já jsem dělal logotyp, který vycházel z toho názvu projektu Euroluna, který mi Pale, který je můj kamarád, poslal. A já jsem mu vytvořil tady to kolečko, který je kombinace vlastně takového jednotícího symbolu Evropské unie, evropské měny a měsíce. A myslím, že to funguje docela dobře a každý pochopí, o čem ten projekt je, obzvlášť když pod tím je nápis, který to vysvětluje. A je to velice mezinárodní a doufám, že když se to stane slavným, tak se bude moct ten název vynechat a bude to fungovat jenom jako samostatný logotyp. Jasně, Paleho a jeho rodiny projekt Euroluna se jistě stane světově známým, takže to logo poletí po celém světě a každý bude vědět, že to je chodítko, které vystřelili na měsíc a poslalo na zem 20 fotografií. A Josefíno, co ty jsi dělala pro tento projekt? Já jsem měla tu čest být přizvána k projektu Euroluna a dělala jsem design triček. Můžete se podívat na mě, jaké krásné tričko Josefína navrhla. Já jsem samozřejmě vycházela z toho, že na všech propagačních materiálech Euroluny by mělo být to logo, které je velice vydařené, o kterém jste před chvílí mluvili. A potom jsem zkoušela ho jako pro to tričko ozvláštnit nějakými kresbičkami. Měli jsme spoustu různých nápadů a nakonec zvítězil tedy design vlků vících na měsíc. S tím, že vlastně česky řekneme byli vlci na měsíc a je to jasné, ale museli jsme zkontrolovat, jestli to funguje i v angličtině a v dánštině. Přiznejme si, ten projekt je poněkud internacionální, zapojuje se do něj Dánsko, Švédsko, Finsko, Norsko, Itálie, Česká republika, Švýcarsko i ostatní evropské země. A ve všech těchto jazycích můžeme říct, že vlci byli na měsíc. Já bych vám chtěla moc poděkovat za pozvání do studia. Děkuji vám. Jsme rádi, že jste přijala naše pozvání. Jsme rádi, že jste přijala naše pozvání.